Vy byste mohli se toho aktivně účastnit, že se toho rádi aktivně zúčastníte, takovéhle ohlasování v naší hitparádě motovlogerů. Ty jo, že jsem našel nějaký dobrý název pro tohle video. Ty vole, 40 kluk sleva bude. To je nejvíc, co můžeš dostat de facto. Jeden z vedlejších efektů nebo z vedlejších účinků řazení nahoru bez spojky jedné z věcí, kterou si odnesete od Pepy strašně z motoškoly, je to, že můžete zdravit a přitom řadit u toho dvě věci najednou. Tak já vás zdravím u dalšího motovlogu. První motovlog, který je čistě točený už na podzim, možná bych mohl si vymyslet nějaký svůj originální pozdrav, kterým budu uvádět každé video, že? Tak třeba... Čepéro! Abyste to asi neviděli. Čepéro! Tady Tudy Studio a další jeho trapný motovlog. Bude sranda zase. Zas budete uchcávat smíchy, jako u každého videa. Že jo. Oh yeah. Oh yeah. Proč byste na to jinak koukali? Že jo. Oh yeah. No nic. Protože mé motovlogy se nenatáčí jen tak, že bych si řekl jo, pojedu prostě jenom kvůli tomu, že chci natočit motovlog. Točíme motovlogy zásadně pouze při nějaké příležitosti. Dnešní příležitostí bude sraz s kolegou youtuberem a motovlogerem Smržou. Teď si možná někteří z vás řekli hustý Smrža. A nebo zase někteří WTF. Neboli cuži. A nemáte absolutně shine třeba, protože to Smrža je. I když upřímně, jestliže sledujete mě, tak byste jednak měli určitě Smržu sledovat taky. A za druhý, podle mě, když už sledujete i mě, tak sledujete i toho Smežu. Každopádně jedeme na sraz, máme sraz v Jablonném Podještění. Krásně se nám to zavlnilo na Hadoj. Abych už tady něco taky sdělil, třeba něco trochu užitečného. Tak čeští motovlogeři, které byste měli sledovat, o kterých byste měli mít pojem, jestliže vás tady ten typ videoprodukce baví a chcete být tom nějak zběhlý. Nože, začneme asi těma vůbec největšíma štíkama v českém rybníce, v českém motovlogovém rybníce. Jinými slovy, Tom Blackout. Suverénně nejodebíranější týpek jezdící na černý ninja. Týpek, který ve svých videích má často zvyk, pro někoho zlozvyk třeba i, že si všímá různých barabizen a opuštěných budov okolí silnice a prolejzá je. Tuhle se snažil odjet na vypučeném fichtlu. Takový offroadový závod fíků. Moc mu to nešlo a to ještě jsem hodně neupřímnej. To je mazec! Pojď! Pojď! Tak ta tvorba jeho podle mě nic zvláštního na tom extra není.
nějakým způsobem prostě evidentně lidi oslovil. Potom tu máme, a ho podzmiňuju až na druhém místě, ale pro Leckoho, to je prostě motovlogerová česká jednička, si myslím. Kdo to je? No je to přece Suky. Suky Biker. Velice oblíbený a velice schopný motovloger. Tou tvorbou, tak tvorbou zase tolik třeba ani ne, ale hlavně tím uměním na té motorce. Poznávací znamení Sukyho, no tak určitě výlíčka, kdy jeho schopnost to zvedat na ten zadek, na ty záda je velice obstojná. Není to jenom o tom ježdění po zadním, Suky je prostě všestranný talent. Minimálně z motovlogerů asi vůbec nejrychlejší, co se týče zatáček. Sukyho video mě vždycky potěší, člověku to něco dá, člověka to pobaví, nemyslím, že by se u toho jako popadal smíchy za břicho, to je jenom občas třeba, ale spíš prostě ho baví, člověka baví to, co vidí. Že se u toho nenudí, takhle. No. My tady odbočíme na pumpu. Ty vole, 40 kluk sleva bude. To je nejvíc, co můžeš dostat, de facto. Diesel asi tankovat nebudeš, co? By moc nejelo. Ty vole, takovýhle právě zmrzlináře bych, mu takovýhleho zmrzlináře bych právě moc rád někdy potkal. Ne takhle u stojanů na benzínce, ale teďko. No což, Ivane, má být po tvém. Riuscire a gli fare ripassa vicino vicino, gli ripassa vicino vicino, Valentino frena, stavolta non lo fa spazio. All'esterno, rischia la riga bianca, attenzione, addosso, dentro rischiano la sportellata, ha staccata Lorenzo, oh mamma mia, mamma mia, mamma mia, esterno, e adesso è dura, adesso è dura, vediamo dove si può inventare adesso qualcosa, mi sembra quasi adesso è durissima, quasi impossibile, durissima, se durissima, sbaglia. Sono insieme, è durissima adesso, è durissima Lorenzo davanti, Rossi dietro, non c'è spazio qui, troppo vicino. Bravi, è entrato, non ci credo, non ci posso credere, no, ce l'ha fatta, non ci posso credere, è impossibile, bravo, Rossi c'è, che gara, che sorpresa. Tak kde jsme to skončili, co se týče motovlogerů? Hehehe. Suky, pro mě jasná jednička. Teďkon, kde je asi tak tou dvojkou? Na druhé místo bych asi zařadil motovlogera s impostem, kde jsem udělal trochu jináčího. Myslím tím angry pilota, nasranýho pilota, který teda zažil neskutečný progres. Říkám, je to úplně něco jiného. Ten jeho svět je hodně sprostej, hodně nadává, hodně jezdí nejvíc po Praze, proto taky nadává. Prdelní den. Prosím tě, jeď do prdele, do prdele, do prdele, prdele, mente, šup, ty vole, co ty seš za čuráka. No, ale jako není to špatný, jo, občas to i na můj vkus trochu, nebo aspoň na můj vkus trochu přehání s tou vulgaritou, ale jako mele mu to dobře, ta jeho huba. Má tam dobrý hlášky, říkám to, pilota bych asi dal jako číslo 2 prostě v nějaký tý hierarchii, v nějakým tom žebříčku. Takže jako dobrý no, na trojku bych dal asi onoho smržu, za kterým teďkon jedu. Ano, dámy a pánové, člověk, který nemá zatím ani 1000 odběratelů, si dle mýho zaslouží být na bedně celý český motovlogerský scény.
čtyřka. O čtyřku by asi sváděl litý souboj, nebo by sváděli o čtyřku litý souboj 2. Kucí, David Kupka a Grassy Bike. Kupka, cestovatel na 600-kovém Teneru od Yamahy. Grassy Biker, čistokrevný silničář, tak jakože celkem i pilot na 6-kovém Hornetu. David Kupka tam asi možná, to je taková jednička v kategorii nejlepší produkce, nejlepší úprava toho, těch videí. No, co k ním ještě dodat? Každý má to svoje, Grassy je teda někde od Ostravy, což je jednak znát na přízvuku jeho řeči, taky asi na těch silnicích, po kterých jezdí. To je takový celkem divočák, dle mýho názoru trošku na to, kolik mu je, tak no, jeho, dle mýho názoru jeho sebevědomí je na úrovni, na který by v tom věku ještě asi, v tom jeho věku ještě asi bejt nemělo. Fajn, na tom Hornetu máš asi něco odjetýho, ale třeba Suky by si s tebou vytřel prdel. Sorry, že ti to takhle říkám, ale jo. A je daleko skromnější Suky oproti tebe. Ty jsi dobrý, čus. Ty vole, koho bych dal na 5. místo v pořadí nejlepších českých motovlogerů? Třeba toho bych tam dal toho Blackouta teda, no, kterýho jsem teda zmiňoval na prvním místě, ale to jenom díky tomu počtu odběratelů, ale kvalitou si myslím, že si nezaslouží být až na tom 5. místě. 6., 7. místo, to by mohl být nějaký Motocefalon a Mark, ty vole, Mark Fall, se jmenuje ten blb. Hele, proč říkám blb? Hele, Motocefalon úplně v pohodě. Tam mě to, ty jeho videa bavěj. Bíšť, tady ta vesnice se jmenuje Bíšť. Ty si myslíš, že jsi drsnej, tak to neznáš. Bíšť! Ale Mark Fall, ty vole, podívejte se jenom na to. On jezdí někde kolem Hradce, což tam Motocefalon taky. A on na každý ty rovince za to tahá, jak debil, ty vole, vypadá to, že si ukroutí to zápěstí při tom přeřazování, no. Jo, a přijdou zatáčky a co, on tam ani na zatáčky v těch záběrech skoro nemá. To je jak ten Blackout, jenže Blackout aspoň za to tak stupidně netahá za ten heft. No, koho tam máme, to bylo 6-7. Osmička, musím tam dát člověka jménem Easy Rider. V současné době je na tom s odběrateli velice podobně jako já. Budu se snažit, aby to tak bylo, a ne, že mi zase odskočí jako třeba, no, Angry Pilot o tom ani nemluví, ale i ten Motocefalon byl ve svých dobách na tom podobně jako já, nejli hůř. Tím bych to asi i zakončil. Kluci, kteří si myslí, že tam patří, tak ať se mi ozvou do komentu, já je zčeknu. A chlapeček je z nás celkem úplně v tranzu, mimo. Kluci, kteří si myslí, že tam patří a nezaznamenali jste je v mém výčtu, tak to napište do komentu. Rozhodně se nebojte do komentu napsat třeba nějaký váš žebříček nejlepších českých motovlogerů. Za to budu jedině rád a myslím si, že i vy byste mohli se toho aktivně účastnit. Že se toho rádi aktivně zúčastníte, takovéhle ohlasování v naší hitparádě motovlogerů. Tyjo, že jsem našel nějaký dobrý název pro tohle video. Hitparáda českých motovlogerů. Pište mi do komentářů vašich top 10 českých motovlogerů. Jdu zatím smržou konečně, no. Já za ním teda jdu celou dobu, jo. Tak. Se Smržou jsme se úspěšně teda srazili. Smržel je slušně ukecanej, ale jako dobře, je s tím prdel.
zajímavý styl má smrža, tyhle, tak vypadá to, že jede a pak to nejede. A má to nablejskaný, on říká, že ne, jo, a že není takovej, co to, co ujedou, jak sám řekl přesně, teď cituju jeho, nejsem takovej, co ujede 5 km od jelišti. Ale nablejskaný to má jak vsi kule. Shodli jsme se, že se nám líbí tvorba Sukiho. Bavili jsme se celkem dost o fenoménu české scény kulturistiky. To je o FIFO i Grznárovým. Vidíte tamhle ty, co tam tvořejí. Je to normální. Dospělí lidi. Asi něco šlehli, ne? Jinak mám bonbon. Jinak Smrža právě přišel na to, že doposud nahrával pouze obraz a ne zvuk. Zima a je pozdě. A jo, hezky jsme si to zažili. Ten, jak jsme jeli na to Německo a vlastně jsme na něj nejeli, tak tam to bylo moc hezký, no. Tam měli nakreslený stromky a takový to předsední, no. A měli to rozdělený prostě A, B, C, D, E, no jasně, no. Takhle body, no. A tam prostě zazněl povel jedinýho, který to viděl z druhého konce vole toho. Tak říká, postupující pěchota, sektor C5 až C6. Oni tam byli na mě, jak tím pohli, ta krčička vole jim na tom obrázku takhle popojí, jo. Na to míře. Dobrý. C5 až C6. Takhle to asi fungovalo. Hele, mě se pěkně rád, jsem tě poznal. Taky. Tak čus. To je jak krásy. Čus.